to je kamera. To je kamera, ty, to je kamera, to zvláštní. To je kamera, dobrá, dobrá, lepší. A dělá, to je kamera, to je, že od vrchu do vrchu. Aj péru, vole. Pomalu, pomalu, ať se vidíte. Nevím, vy jste dva chuti, ale. Ale máš, že lahome to je, vole. Číkám si, já to mám, vole. Vy jste kokoti, vole. Kdo tam je? Kdo si pojď za náma? Kdo? Oli ne, ty já jsem nechoď, kurva. Počkaj! Ale ne! Šel jsem o největší bitvu rajčatů v dějinách! Myslím, že víc rajčatů nebylo!